A start. V tomto okamžiku byla promává z výtočí společnosti Koncek odstartována. Po nich ukrajují první metry ze 4200 metrů dlouhé trati a najíždí na první z 22 překážek Haba Valley. Okamžitě míří dopředu a osamostatňuje se zhruba o dvě délky před White Angel a Budapestem. Na čtvrtém místě začíná Fantagiro, vedle listy je to Rabbit Bell a Granitol, Tripolis kontaktu, stejně tak rekomendace Horej a na posledním místě zatím vede Josef Bartoš. Mě chytlo. Poměrně pomalé tempo, zatímco chodí překonalý možnou překážku Heku a míří na tu trojkombinaci živých plotů na jejich konci triplý skok, který se to dosti uskáče pouze jednou. Ava Marie a Alex Tomský zástupci stále o transnery dvě možná přidelky ve předu před Spartakiro a Marcel Novákem. Na třetí místě Budapest a Jockey Josef Váňo Mladší. Pravidel u prostor kole, vedle ní je to Granito Tripolis, zmenšená opa White Angel, Lorraine, na poslední pozici, respektive poslední je Amaragon. Koně a jezdci míří na tribuní skok, zavení Ava Marieho. Budapest se posunul na druhé místo, ukryl ve 13. kurzu na poslední třetí, zatím v pohodě a bez většího stresu Rabbit Bell. Na čtvrtém místě Fantagiro, dále White Angel a Lorraine, naopak bariéru si drží Granitol Tripolis a na poslední pozici stále účastník loňské velké pardubické Amaragon. Koni míří na anglický skok, ten budou překonávat ještě vícekrát Haba Valley před Budapestem a třetí Rabbit Bell, který se posouvá před Fantagiro, takže svěřenci žokeje, svého trenéra Josefa Váni, jsou teď 2-3 a před nimi pouze Haba Valley. Lorraine se posouvá na čtvrté místo před Fantagiro, dobře tam pracuje, ve druhém sledu také Jelka White Angel, někdejší třetí, z Jarnice Niklisen, Amaragon teď uklizený blíže tomu klubu, oni za ním už pouze Granitol a Tripolis. Poměrně kompaktní pole, bez větších ztrát a bez větších problémů míří na další překážku. Haba Valley, loňský vítěz ze Švédska a rovněž vítěz Memorial Evy Palisové letošního poháru, teď zhruba délku před Lorrainem a zavede pole na irskou lavici. Tam Haba Valley ztratil, ale irsko-kanský šití bez problémů a vynesl to Lorraina. Teď překonají koně živý plot, který se tady obvykle skáče jako zkušební stok. A Lorraine s Jaroslavem Miškou se teď chápe iniciativy odskakuje soupeřů zhruba o délku. Budí ale stále aktivní Haba Valley na třetí a čtvrté pozici favoritní Budapest a Rabbit Bell. Karlův vodní příkop, Lorraine, Haba Valley a jeden, za kterým tam měl problémy, ale všechno dobře dopadlo a teď na hlavní pole nabral ztrátu šestiletá White Angel se Zdeňkem Řezáčem, jinak všichni ostatní bez větších rozestupů. Lorraine na další pozici, je to Haba Valley společně s Budapestem, Rabbit Bell čtvrtý, Amaragon posunut Josefem Bartošem už na páté místo, na začátku protilé roviny je to také na šestém místě Tripolis, Granitol se dostal před Fantagiro, která klesla na předposlední místo, vzadu už je pouze White Angel. Znovu ten živý plot a pole se opět roztavuje, svědčí to o tom, že ne všichni akceptují to tempo, Lorraine tam teď měl problém a dostal se dopředu jak na to píl sedle Rabbit Bell. Ostrá zatáčka doleva a koně a jezdci teď míří na zahrádky Rabbit Bell, za ní na druhé pozici Amaragon, takže Amaragon se už dostal těsně za lídra, třetí Budapest, zahrádky, zatím všichni bez problému, ale špička dál natahuje krok a znamená to, že koně z chvostu pole už ztrácejí 10, možná 15 délek na vedoucího Rabbit Bella. Rabbit Bell zatím ve strojovém tempu na anglickém skoku, za ním Budapest a Amaragon, to je trojce, která zatím bojuje o ty přední příčky, Lorraine klesl na čtvrté místo, jeho manko narůstá na dobrých 10, možná 12 délek, spolu s Lorrainem také Haba Valley, který zeslábl a s dalším odstupem potom následují Tripolis a Fantagiro na posledním místě White Angel, znamená to, že jsme po cestě ztratili Granitola a znamená to také, že by dostihlo dokončit 8 koní. Mezitím je to ale na špici souboj Amaragona s dvojicí trenéra Zofování. Rabbit Bell stále první z dvou vědelky za ním Amaragon, ten teď měl menší skokanský problém, škobrtl, ale Budapest na třetím místě zdá se, už nemá dost sil. Čtvrtý solpě blíží Haba Valley, ale má ztrátu, pár kory, tam jsou ty rozdíly maximální. Osmička koní teď míří
do cílové roviny. Rabi Bell a Jan Kratochvílová v dobu 6-7 dělali na druhá Maragona, třetí Budapest a čtvrtý Hava Bali. Toto pořadí zatáčí do cílové roviny a Jan Kratochvílová v dobu situaci. Rabi Bell, rok po svém vítězství pro Mavé Stýplčík na cestě za zdárnou bávou. Rabi Bell, ještěný rukama, Jan Kratochvíl se postavil ve své kajky a své kajky. Rabi Bell, pohledně vítězství pro Mavé Stýplčík. Rabi Bell, první, druhý Maragon, třetí Budapest. Hava Bali, tabuji stíhá ještě Lorraine a do cíle dobíhají Tripolis, Fantagiro a White Angel.